No nazdar kurňa, my vás zdravíme u dalšího pokračování Píše a Kiše a dnes tu máme opět pokračování se zlou učitelkou, která nás chce dostat, chce nám sebrat obleky a někam nás zavřít, takže určitě si tahle série zaslouží pořádný palec nahoru. Do komentářů napiš zlá učitelka, ať ju můžeme společně porazit. Ano, my to zvládneme spolu, P&K Family. Určitě nezapomeň kupat i náš merch Píše a Kiše, který máš pokaždý v popisku videa, nebo tady nahoře v kartě. No nic, já vám to tady nebudu dál zdržovat. Užijte si tenhle díl. Kde to jsme? Počkej, já si svlíknu, když už jsme tady někde uvnitř, aby náhodou jsme tady něco nevyvěd, jo, kde to jsme? No, asi jsme u té učitelky, to má to tady docela hezky zařízený, ale ježišmane, tady je její obraz, fuj, jaký má tady tě ukazovátko, kurňa, to by nějaká zlá učitelka asi. No to, tak jo, to tady projdem, ne, já se tady podívám, co tady všechno máme. No prvně bychom tady měli rozsvítit, je tady docela tma, hele. No, to se teda moc nedosvítil, asi moc nemá dobrý žárovky, ale tak jdeme si tady podívat. Jo, tady je nějaký rádio. Ukáž, já to zapnu. Počkej, jak se to tady zapíná? Nezapínej to, vypni to. Co? Vypni to. Ale ne, že to zničí, ježišmane, no tak teď mu jde muset koupit nový rádio. Snad si toho nevšimne. No, co pak tady jenom moje klávesy, ona je asi nějaká hudebnice. Počkej, tady něco hrajou. Dobrý. Hele, hlavně tady už na nic nechytej, Kiši. Ale mně se to tady tak líbí, hele. A sundej si tu masku, ať aspoň to, ať tě vidím. Je to takové divné, jo, už aspoň takhle. No hele, má to tady všechno taky dorůžová, to je úplně divný. Pojď, počkej, co je tady v těch místnostech? Ukaž, tady nějaká kuchyň. Hustý, kurňa. Ukaž, dívej. Tak a dones mi jídlo, dělej, nějaký špenát, kurňa. Tak já si tady sednu, dones mi ten špenát, dělej, špenát. No, myslím, že tady nic nemá, tady to má úplně prázdný, hele. Počkej, to je nějaký divný, ne, když tady žije. No to já nevím, ale nic tady prostě nemá v těch skřínkách. No počkej, co je tady? Co to je tady? Tady nějaká jídelna, hele, zas tady, podívej se, dívej, to je hnusná učitelka. Počkej, fuj, počkej, to vážně tak vypadá? Nějaký divný, ne? Tím mám jako, má docela dobrý afro, hele. No, pojďme se tady podívat, tady nějaká, dívej, pojď. Oh, vidíš to taky? No vidím ty dveře tady zaterasený, co to je? Co to je? Proč to má tady zaterasený? Co když tam má nějakou uskovanýho? Co když je to nějaká vražetkyně nebo něco? Ježišmane! No to musíme potom prozkoumat, jo? Ale nejprve se tady ještě půjdeme podívat, tady je... Dobrý, nemá psací stroj, všechno, ale tady ty dveře, to se mi nějak nelíbí. Tady jo, má je stopka, kurňa. Kaž, nemůžu to nějak otevřít? Počkej, já to... Počkej! Počkej, tam jsou nějaký další dveře! Vidíš ty černý dveře? Já je zkusím otevřít, počkej. Natáhnu ruku. Nejde to. Ukaž, já se natáhnu. Je! Tam je nějaký sklep. Necháme to radši zavřený. Jo, to je dobrý nápad. A počkej, tady nějaká garáž. Ukaž? Co jsi tady? Tady máte docela hezký zařízení. Krásný. Počkej, no, už přijíždí, pojď se schovat. Ty vole, nekam! Ježišmane, já to tady rychle zavřu. Rychle, jdem si schovat. Pojď za mnou. Mám tady svoji novou dělej. Stolku a pušku. Tyjo, tady je to nějaký divný. Proč se tady svítí? Já jsem asi zapomněla zhasnout. Ježišmane. Co to je? Tak si udělám kafíčko. Tak, mám kafíčko. To bude úleva. Konečně nemusím být tady naštvaná z toho všeho, co se tady kolem mě děje. Schovej se. Co tady? To je nějaký divný. Tady se všude svítí. Šmane. Já jsem asi zapomněla zasnout. Co to je toto? No, já si půjdu trošku... potunit svoje pistolky. Ona mě malo viděla. Jo, to bude nádhera. Ona je v druhém patře. A jo, počkej, jak to, že je v druhém patře? No to já nevím, má tady druhý patro. A co když tam něco skrývá? No tak se tam nepodívat, ne? Tak počkej, pojďme opatrně. A jo, fakt opatrně, potichu. Tak,
Tady bych se hodil takový přibližovátko a jakou barvu... Oh, slyšíš to? Růžovou. To je nádhera, to klasicko, to se mi povedlo. Ona tam něco dělá se zbraní nebo něco. Ježmane, no a co teď? No pojď za mnou, počkej ještě mě, hej, tady jsou otevřený dveře, co to tady je? Haló? Tyjo, tady má nějaký pokojíček nebo něco. Jo, a tady má doma noťas, všechno tohle. Ho, tak já tam něco pustím. Ježišmane, podělej schovej, pojď za mnou, dělej kyši, jo. Co to děje? Schovej se. Co to tady hraje? Dneska se tady dějou nějaký divný věc. Ty jsi blbej. To je hrozný. Ne. Slyš, ona je tady. Tak já se usprchu. Nepouštěj! Co to je? Co tady děláte? Ježišmane, pryč! Co děláte vy v žamně? Pojď sem. Ještě budete... Hej! Kde jste? Rychle nahoru. Kam utekli? Kde jsou? Jste tady? Ježiš, zavři to, tak. Tyjo, ona nás chytla. Ježišmane, tyjo, ty jsi úplně jelí to, proč to tady pouští? No, nevím, ale... Tak aspoň otestuju svoje zbraně, haha. Dívej, pojď za mnou. Vidíš ty dveře? No jo, jsou nějaký zaterasený, to je nějaký klíč nebo něco. No a jestli tam dostaneme? No co kdyby jsme ten klíč našli, ty určitě tady někde musí mít schovaný, ne? Jo, ale já furt slyším, že ona střílí na zahradě, ježišmane. Co, ona úplně na nás trénuje, ona nás chce zabít, kam přišel jsi to? To je zabijácká bába. A co budeme dělat? No musíme ho nějak zničit, nebo něco. No nejdříve musíme zjistit, co tady schovává. No já přemýšlím, kdyby to tak mohla mít. Počkej, tady je, tohle je určitě její pokojíček. To se zhodneme. Nějaký pokojíček, nejme nějakou tiskárnu. No hele, ten obraz se mi nějak nezdá. To bylo úplně na random a normálně ten obraz nějak spadnul a vidíš ten ty dveře? No, ty jsi genius! No normálně tady máš divej klíč. No, hoď mi ho, dej mi ho. Chtěl bys si někdy zahrát nějaké náročné hry, nejnovější hry na tvém počítači, ale tvůj počítač vypadá jak brambora? Neboj se, nejseš v tom sám. Podívej se na tenhle případ. Ty brďo, to je pažba. Tyjo, to je rychlost. To je nádhera. Ježišmane, to je pomalá šunka. Zase to nejede. Co tam je za řev, prosím tě, tyjo, já se půjdu podívat nahoru, hele. Co tady tak řveš, prosím tě? No, tyjo, zase mi tahle šunka klekla, nefunguje to, vidíš, černý blackout, kurňa. No hele, slyšel jsi už u boosteroidu? To se ti teďkonc velice hodí. Cože? Jaký boosteroid? No je to cloudová gaming platforma, jo, největší na trhu. Můžeš tam normálně hrát na cizím počítači ty nejnáročnější hry. Cože? Tahle šunka ti to taky rozjede, pokud máš dobrý internetový připojení. No to je jasný, že jo, my tady máme kurňa optiku, dají to po fiči. No, tak jenom stačí si, že jo, zaregistrovat na boosteroidu, koupíš si předplatný a jedeš. Máš tam spousty her od těch nejlepších, od těch nejvíc grafických PC, který stojí šílený peníze. Který mimochodem tam jsou dokonce i jako zdarma, že jo, takže to se vyplatí celkem a můžeš to hrát na čemkoliv. Cože, jak jako na čemkoliv, to jako nepotřebuji ani počítač? Ne, nepotřebuješ, dívej, já tady mám normálně takový mindpad, jo, podívej se na to. Ukáž? Ti brďo, dívej, zapni si to. Tak jo, dobře, já si tady zkusím třeba to GTAčko. Ti brďo, cože? Jak může fungovat GTAčko na smartphonu? No tak, no nic, no, tak já si jdu koupit boosteroid, čus. Tak, level 4 keycard, co to je? No to je nějaká karta nebezpečnosti, pojď jdem to zkusit. Tak jo, ale dej tady ten obraz, prosím tě, dělej, nastav ho tady, ten, co tady byl. Tady ho takhle pověz, jo, tak jak to bylo, ať nemáme nějaký problémy. Počkej, tak, to je on. Pojď za mnou. Tak to jdem tam zkusit, já to tam zkusím strčit, ale já nevím, jak se to tam dělá. No normálně to tam vložu tady do té dírky. Tak jo. Ale se to otevřelo. Co to tady je? Tady je úplně nějaká základa. Ježišmane, tady to začal nějak houkat. Ježišmane, něco tady poklikej. Já vím, kde jsou. To jsi pro vás. Ona jde po nás. Ne!